tady shop? Čuč? Oh, já nevím, já tam ještě nejsem. Maki, ježišmarja. A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. A to nejsem já. Venda je pak někde dál. Dneska tady máme escape, nebo oby, nebudeme utíkat od pana mňam mňam. Takhle je to v překladu v češtině, jo? Musela jsem to říct, protože mi to bylo nakázáno. Takže prosím, to tohle řek. Pan mňam mňam. Já jsem to řekl právě Maki, hele, prosím tě, Mr. Yumi je taky trošku divný, řekni, že se to jmenuje Mr. Mňam Mňam. A očividně to je od našeho oblíbeného týpka, který dělá escapey. Hele, kouknu se, není, je to úplně totálně od random týpka, o který je vůbec malý, že nic nedělali. Tím pádem ale dělá úplně to stejný jako tamten. Jo, jo, vypadá to cool, ona se v podstatě z supermarketu zavřel, že jo? Jo, a jsme v supermarketu. A jo, I want to go home. Dobře. Tady jdem tady po rozlitém mléku, který bude totálně jako skejslý, bych řekla na to, že to má takhle hnusnou žlutou barvu. Jo, a ještě jinak máš prej získat 25 Roblox tokenů. Všimni si, že tyhle ty tokeny, co jsme sbírali, tak prej jich máme sebrat 25 po celé té cestě, co tady budeme, jo? Ty točíš video nebo já? Ty, sorry. Já to teďka chtěla říct. Pardon. Říkám to nebudu, protože mi to řekl Václav, takže. Dobře, no. My bychom měli mít, Já bych měla asi začít točit víc sama, protože Venda vždycky začne ovládat moje video, což jako se mi nelíbí. Co si budem? Já si myslím, že ani jemu to. I když je pravda, že když, no, asi záleží jak kdy. Někdy, když to, no doháje, co to je? To je ten pan mňam mňam. Dobrý, já si tady vezmu ten token a pak půjdu tamhle doleva. Co jsem chtěla říct? Vždycky, když točíme navzájem, tak je pravda, že někdy občas máme takovou tu temnou chvilku, kdy začneme ovládat to video druhýmu. Maki? No? Já nevím, jak to ty vidíš, ale já teďko vidím, že on leží na zádech a chrápe. No jasný. To je divný, jako kdyby uklous. Očividně o tom vysílelo. Z toho, jak nás tady naháněl tak 10 metrů. Hele, tady je shop. Čuč. Oh, já nevím, já tam ještě nejsem. Maki, ježišmarja. Promiň, ale ono to jinak nejde. Jo, všechno je to za Robuxy, tak dobrý, tak budu říkat later. Later. Jdeme, later, počkej, není tady něco? Nebylo, takže jdeme dál. A ten token si sebrala? Jakej? No žádnej, no jdem. Kolik že jich máš? 6. Dobrý, já taky. Sakra, já jsem doufal, že ho, ty si ho tam nesebrala. Proč si myslíš, že jsem říkala, není tady něco, není, tak jdeme dál. Jo, takhle ty zmetku. Kdybyste náhodou měl, neměl vlastně, kdybyste náhodou neměl, tak abych já to měla oproti tobě. Ty zmetku, dobře. A my jsme takhle odešli. Jo, já se spíš říkám, že proč tady sakra teda jsou ty na té kase, když potom ve finále stejně nemůžeme utéct, tak to je trošku divný, ne? No, protože tam je pravda, nudí se, chce jít domů, tenhle ten má dokonce i hlad, kudyže to máme jít? Jo, no, ty si toho nesmíš dotknout, to byly hranolky, takže ne, tyhle ty krabatý hranolky mám strašně moc ráda, teda možná víc než ty klasický rovný, co? Já mám radši právě spíš ty dlouhý rovný. Jo. Já nevím, já mám radši prostě. Já, co, protože jsem je taky víc jako vysušený. Ne, to ne, že jsem je spíš začal víc i kupovat, když jako je možnost, tak je rovnou koupím. Dobře, tak já mám asi radši pravděpodobně, ty jako kdy mají teďka jako tudy, jo? A vlastně vy se toho můžete dotknout, tak co dělám? No, můžeš. Já tady prostě celou dobu chodím, abych se toho nedotkla, jo? Takže si dávám jako pozor a ono pak, ne, v pohodě, dotkni se, děc ti to neudělá. Dobrý no, kolik máš teďko? 12, 13. 12? Sakra, já už doufal, že máš o jeden míň. Nebuď naivní. Hrozný tohleto, nebuď... Ježišmarja. Maki. No, ta popice tady, no, ta je pěkně nechutná. To je divný. Právě jsem předváděla tu opici, kdybyste to nepoznali. Aha, já si říkám, proč je Maki tak ticho, to bylo velmi divné. Až to budu stříhat, tak ti to neukážu. Takže máš smůlu. A tady ne. Máme ananas, olivy. Tohle jsou ingredience na pizzu. Na pizzu, no. A dokonce tady máme. To je... Proč bys tak raný doházel banán na sklo?
Nevím, nebo rajče, jabko, to fakt divný. To je divný. Teďko jdeme skrze knihovnu nějakou, nebo nějaký obchod s, s knihovnama, to asi ne s knihama. S knihovnama. Maky. Radši tady jít každou uličkou, která je slepá. A co zalezeš za mnou? Jak za tebou, já to tady taky prohlížím všude. Ne, ty jsi chtěl už odejít. Počkej, ne, tam nic taky není. Tak jo, dobrý. 17 mám. Teď mám 17. No, dobrý, tak já už jsem si myslel, že najednou taky to, což je odmávat navíc, tak to jdu zpátky. No, to jako jo, trošku jsem se bála, ale vlastně ty jsi to řekl, až když jsi sebral tenhle ten nový. Právě. Dobrý, nejsou třeba schody. Tady nic sem není. Máš hranolky. Hranolky. Dobře, tak ne. Teď to trošku vypadal i jako těstoviny, když tak blbě řeknu. Jo, takový ty vrtulky. Jo. Vrtulky. Teďka jdeme po oblečení. Po tričkách. Je docela vtipný na to, že teda ten týpek nás jako chtěl tady jako nějak jako uvěznit a honit nás, tak jakože se tady ukázal jenom jednou, si vem. A to je zatím pravda, ještěrka. Proč tady ještěrka úplně k ničemu? Nahoru. Tady je stejnak takový divný, co? Je. Myslím si, že až nahoru by to asi nejspíš nevytáhnul. No ty to věci. Určitě. Kdybyste slyšeli nějaký hledání čmuchákem. Čmuchákem? No respektive čmuchání psa, tak je to Mia. Nevím, co čmuchá. To taky nevím, ale hlavně dost vtipně, jak jste řekla, že hledání čmuchákem, co to sakra jako je? Co tohle? Jaký obchod? Ne, jo. Nebudu si nic kupovat. Mapu, ty si no můžeš to určitě. Mapu k tomu, cool. Rozhodně ne. Kolik máš? 19. No, jen aby. Jdu stále za tebou, jestli náhodou si nesebrala někde nějaký jeden. Ne, víte co, tak to je nefér. Kdybych chtěla teda vzít nějaký navíc, já tak nemůžu, protože tenhle ten hlem ještě furt za mnou. Jo, přesně tak. Prostě půjdu furt tam, kam chodíš ty, abych když tak to měl stejně jako ty. Ne. To je pěkně nefér. Vlastně proč to nefér? Nemůžete utíct. Ano, ty mě neutečeš. Počkej, jsem vzadu nic, dobrý. Ne, Maki, kam jsi to utekla? Já tu nejsem. Kam jsi to zdrhla? Já tu nejsem. Jdu za tebou, neboj se. Ne! Furt tě pronásleduju. Rozhodně ne. A jo. Ne. Jo, jdu za tebou, neboj se. Furt jdu za tebou, já tě teďko... Tam už jsem byl, Maki, jo? Tam nisej. Ne, já myslím, že mě neuvidíš. Tak ne, no. Právě, že uvidím. O bože, člověk se snaží a nic. Nic prostě... Víte, co myslím? Máte takový pocit někdy taky? Že nemůžeš utéct? Že, ano. Šunky, máme tady šunky. Dala bys si šunku? No jako kdyby to bylo takhle, tak by to bylo velmi cool. Proč jsem umřel? Dotkl se šunky. Šunka je velmi toxická asi. Oh, to je cool! Maki, teď bez agace. Až budeš mít kousek od nějakého toho saveu nebo toho jako teleportu, jako nějakého no. Checkpointu, tak umři. Je tady mega hustá animace, když se spavneš znova. Ježiš, to je hustý! Viď? Prostě úplně totálně takový jako blejsknutí. Teleport. No. Hustý. Kolik máš teď? 21. Tak jsme stále na tom stejně. Ne, velmi nefér. Jo, kdybyste teďka slyšeli, jak kdyby něco někdo trhal, tak je to mi asi zový, který se rvou. Jo, já si teďka jsem chtěl říct, že už něco slyším tam, no. Je nepraktické, když točíte a musíte to mít jako v místnosti, že jo? Je normálka, už u nás, myslím si, ne? Jako jo. Zvykla jsem si. Je občas se mi povede, že to vystřihnu. Některý takovýhle zvuky, ale občas se stane, že ne, no. No, to spíš ani nejde potom už. No, momentálně teď to nejde. Takže tohoto je exit a teda konečně už se teda dostaneme ven? Vypadá to tak, že jsme venku na parkovišti a lidi tady pak divně strašně parkujou vepředu, tý prodejny. To teda koukám, no. Tady, jo, čum to na to prostě...
Kde pak si říkáte sakra? Oh, ne, to chci, dobrý. Kde je pak? A, jsme na konci. No fakt, a máš ten poslední? Já mám 24. Já taky. Tak to je sviňárna. My jsme nedostali. Tady jako není My neříkejte, nevím. Sebrali jsme snad všechny? Tej, čuč, 24 z 25. No to vidím. Počkej, že by? Jsi tam ale dostal. Ne. Jo, dostal jsem. Hidden badge, jenom. Nic víc. Aha, no ale sem by se správně nesměl dostat, když máš jenom 24 z 25. Neměl, no. No jinak, toho týpka teda tady vzali Benga, což nenahánil nás tam moc, jako. Moc ne, no. Moc ne, což je, jako myslím si, že škoda, ale co se dá dělat, v rámci možnosti jsme přežili, získali jsme teda i badge, což je super, sice mě na to moc nezáleží, ale nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, au, a mějte se krásně a čus. Čus.